setkat. Kdybych pochopil, protože máme svůj... Ne, to je to nový jako. No, musím se tím napadit s tím uli, že na jazyk je to nový. Že už jsem měl, a to jsem měl napadit, že to bylo na X-ově, na X-ově, na Makovu ten, nový motor, nebo jde jako jeden závod. A tak právě to už nás na půlku, se do toho jde ta půlku. Thank you.